Čau lidi, vítejte u dalšího videa nebo takového tutoriálu, ve kterém si konečně řekneme, k čemu vlastně slouží věž, co je ve věži, co dává věž. Prostě všechno o věži si řekneme, co to půjde. Co budu vědět, to vám prostě řeknu. Takže skoro všechno. No. Takže takový tutoriálek, můžeme to brát jako let's play. Jo? Takže věž najdeme, když klikneme tady na podzemí. Ten, kdo ještě neudělal 9 základních podzemí, ty vám hned ukážu. Tady těhle 9 základních podzemí musíte zdolat, všechny musíte zdolat prostě, aby se vám pak odemkla ta věž. Takže tady se mi ještě musí odemknout ty dvoje a pak je všechny musím porazit. A pak se mi tady objeví věž. Prostě musím mít 90 podzemních podlaží zdolených. Tak a když to máme, tak se vám tady objeví věž. Věž se skládá ze 100 pater. Když zdoláte jedno patro věže, tak vám to dá 1% bonus ke zlaťákům. To znamená, že budete získávat o 1% víc zlaťáků. Já už jsem poschodí 46, takže jsem zdolal 45 poschodí, takže už mám 45% bonus ke zlaťákům. Tak. Když se pláváte do té věže, tak ze začátku vaši pomocníci budou mít úroveň 150. Máme tady barbarského Berta, který je válečník, jak už můžete vidět podle věcí, které tady na něho mám. Pak budete mít zase 150. level magického Marka, který je mák. A duvtipnou Kunigundu, taky bude 150. level, která je průzkumnice. Tak. U každého pomocníka, když najdete na úroveň, máte napsané brnění. Kolik má prostě brnění? Kolik ty věci celkově dává brnění? To vás nemusí tolik zajímat, prostě budete mít nějaké brnění u toho. A teď to důležitější. Musíte si ty pomocníky sami vyzbrojit. Prostě musíte jim dát věci. Oni na začátku budou bez věcí. Budou bez věcí, a když jste třeba mák, tak to máte jednoduché, protože prostě půjdete do zbrojírny a podíváte se tady na něco, co je prostě dobré pro mágy. Třeba tady mám nějaké boty inteligence 541, takže to klidně tomu mojemu mágovi můžu dát. Asi těžko budete v obchodech hledat věci pro průzkumníka, když jste mák. Když jste průzkumník, tak taky. Prostě pro svoji rasu ty věci získáte nejdřív. Protože tady si můžete boty změnit. Protože už jsou lepší. Protože asi těžko tady si řeknete, tohle dává obratnost. Vždyť tohle můžu dát na průzkumníka, ale nemůžete, protože tohle jsou rukavice pro mága. Takže to v žádném případě nemůžete dát na průzkumníka. Tyhle věci samozřejmě už můžete dávat. Tohle pro, já vám to názorně ukážu, obratnost 544, protože tyhle věci to už můžou mít všichni. Takže může to mít mák, ale může to mít také, tady je průzkumnice i válečník prostě. Ale hodí se to jenom k průzkumnice, protože na obratnost. Tak, co bych dále řekl, když zdoláte podzemí, teda pardon, tu věž, to jedno poschodí věže, tak za každé poschodí té věže získáte určité zlaťáky. Jo? Na začátku získáte třeba 300 tisíc nebo 100 tisíc, já nevím už. Já teď třeba získám 2 miliony, nebo nějak tak, nevím prostě. Získáte zlaťáky podle toho, v jakém jste poschodí. Čím větším jste poschodí, tak logicky získáte víc zlaťáků. Ale bonus ke zkušenostem získáte po každé 1%. Tak, co jsem to ještě chtěl říct? Jo, máme tady záchod, neboli WC. Jak vlastně získat epiky na ty ostatní postavy? Jak? Na toho průzkumníka, když jste mák, když je v oporech nemáte. No tak, že tuhle věc hodíte do záchodu a vypadne vám třeba na sílu. Jo? Ale tyhle věci může mít každý, jak jsme si všimli už. Když máte třeba brnění,
To může jenom mák, protože to koupíte v obchodě a je to jenom pro mágy. Tak to hodíte a z toho záchoda vám vypadne pro jinou postavu brnění než jste vy. Takže když jsem mák, takže mi může vypadnout na sílu jako pro válečníka a pro průzkumníka. Ale nemusí mi padnout třeba, že mi padne brnění. Může mi padnout brnění z obratnosti, ale je to na válečníka třeba. A ještě za každé zdolané podzemí, poschodí věže, získáte epic. Ano, je to po každé epic. Po každé získáte epic, takže to je dobrý. Takže prostě, když jste velký level, třeba 300, tak ty podzemí zdoláte sami bez těch pomocníků. Takže si pak pěkně vyzbrojíte. Dáte jim věc. Takže vidíte, samé epiky tady jsou. I na válečníkovi jsou skoro všechny, kromě brnění. A na mágovi to mám některé moje, které už prostě nepotřebuju. Takže je tu mám. Co bych ještě řekl? Jo, úroveň. Můžete vylepšovat úroveň těch pomocníků. Úroveň pomocníků stojí zlaťáky nějaké. Čím větší už bude level, tím to bude stát víc zlaťáků. Každé vylepšení, prostě když kliknete, tak ho vylepšíte o jednu úroveň. A vezmeme vám to nějaké ty zlatky. Za to vylepšení. A maximální level toho pomocníka může být stejný level jako vy. Takže když já jsem 261, tak větší level pomocníka nemůžu mít. Když budu 270, tak kolik asi budu moct mít level pomocníka? No 270. Když budete 150, tak jenom 150. Takže ho nebudete moct vylepšit. Už bude 150 hned na začátku. Takže teď, když mám další level, tak budu moct i pomocníky vylepšit. A tím pádem, že vylepšíte, tak jim se vylepšují statusy. Prostě vylepší se jim síla, prostě všechno se jim vylepší. Zdá se mi, že všechno se jim vylepší. A teď to nevím jistě, jestli se jim všechno vylepší. Jestli třeba mágovi se nevylepší, jenom inteligence, vydrž štěstí, myslím, že úplně všechno. Nevím v jakém poměru, prostě nevím. Dám si hospodu. A rovnou si můžeme dát... Tady vám ještě ukážu, že spláchnu, pane bože, no to můžu vlastně takhle, že spláchnu boty na inteligenci, které už nepotřebuju, protože na pomocníkovi mám už nějaké, které přidají 540 na inteligenci, takže to spláchnu a teď mi padnou boty na průzkumníka nebo válečníka. Ano, a padlo mi to na průzkumníka. Má to vlastně potřebná síla průzkumník. Ale dává to inteligenci, takže na průzkumníka inteligenci to ne. To je na prd. To se vám ukázal a teď si myslím, že už to je opravdu všechno, co bych vám mohl říct. To jsem řekl, že to můžete získat, až doláte všech 9 podzemí, že prostě ty pomocníky vylepšujete, dáváte jim věci, za každé zdolané poschodí věže získáte 1% bonus ke zlaťákům, získáte po každé epic, který pak můžete nasadit na své pomocníky, doporučoval bych vám to na ně nasazovat. Může se stát, že získáte některou z těchto věcí a tyhle věci můžete nasazovat na všechny. Takže já tohle můžu vzít a dát to klidně tady. Je to prostě normálně. Tyhle věci všechny můžete dávat na ostatní pomocníky. Takže můžu vzít klidně tohle a dát to na válečníka. No tak tohle ne. Všechno kromě tohohle, jo. Teď jsem to trochu poplet. Všechno kromě opasku. Protože vidíte, že když to nasadím, tak to nejde prostě, jo. Všechno, tady tohle můžete a tohle. Všechno kromě tohohle. Občas se stane, co se mi stalo na světě 12, že mi prostě padl epic. Jo. Padl mi epic. Myslím, že takový... paprsek, nebo jak se to jmenuje. Prostě epic, tady mi tenhle epic mi padl, ne tenhle, ale epic, který je na tomhle místě. Jo. Padl mi a byl lepší, ale jenom o trochu, byl nějak o 3 staty lepší, než jsem měl ten epic. Takže to je docela super, jo. Ale není to o dost lepší, takže většinou to nasadíte těm pomocníkům. Z 90% jim to nasadíte, jo. Tak a teď by se mohl
na závěr zkusit, ještě se trochu vylepším. Mohl bych zkusit třeba to nějaké poschodí. Mám úrovně 261. Třeba to dám, jo. Dneska jsem to zkoušel a zbylo mu nějak milion. Takže třeba by teďka dal. A vidíte, že ten barbarský bird je válečník a hloupá husa je taky válečník. Má sílu 6396 a ty vaše statusy, kolik mají síly a tak dále, se tady nezobrazují. Vidíte, že na Leo máte napsané magický Marek, Duf Tipná, Kunigunda a Leova je 96. První bojuje vždycky váleční, po druhé bojuje mák a po třetí průzkumnice a jako poslední bojujete vždycky vy. Teď koukám, že jsem mu docela už dost ubral. Kdyby mu ještě dal jeden kritik, tak bych to ubral, no jsem začný hodně, ale nedal jsem, bohužel. Teď záleží na mágovi, kolik, o, kritik dostal. No tak, to je hnus. Tato průzkumnice už to nezachrání, bohužel. To by musela být fakt dobrá. Protože 24 milionů teďka ještě ubrat, to jako ne, to nemůže zvládnout. A jestli jo, tak řeknu prostě, že je fakt luxusní a budu ji uznávat. Vidíte, já už to schytává. Kdybyste se na něco chtěli zeptat, jo, tak se klidně, tak to napište, a už je umrtvá. Tak to napište klidně do komentáře. A stává se, že nejslabší jste vždycky vy, nejslabší jste vždycky pak vy, ti pomocníci jsou pak lepší než vy, a docela dost jsem teďka ubral. Takže když si nebete v něčem jistí, tak se prostě zeptejte. Ale ne, že se mi zeptáte úplně na stejnou věc, kterou jsem říkal ve videu. Když vám to bude jasné, tak to nepíšte prostě jako jo. Prostě zhlédněte to video celé a nepíšte komentáře něco, prostě já to nechápu. No, tak prostě to máte všechno v tomhle videu. Když něco bude chybět, tak to klidně napište komentář. Já vám na to klidně odpovím. A nebo když se něco řekl špatně, třeba s tím opaskem, nebo s tím opaskem, že to může každý, tak to jsem se spletl a opravil jsem se, takže to už víte, že jsem to řekl blbě, tak to mi tam třeba nepište. Jinak, tenhle tutoriál není jediný, není to jediné video, které dělám, prostě dělám i let's play, jo. Takže klidně se podívejte na nějaký můj let's play, když tak dejte odběr a když tak dejte i like, ať vím, že mám nějaké takové tutoriály dělat, jo. Protože já pak nebudu mít chuť, když prostě to neoceníte. Já se tady snažím dělat tutoriály a ještě jsem vám zapomněl říct, že když spláchnete věc, jo, tak vám to můžete spláchnout jenom jednu věc za den a ta jedna věc vám dá manu. Teď jsem to řekl špatně, nemůžete jednu věc spláchnout, ale můžete kolik chcete spláchnout věcí, ale jenom ta první věc vám dá manu. Ostatní věci se vždycky jenom přemění. Když tam hodím tohle, přemění se to. Bude to dát třeba obratnost, nebo nevím, prostě něco, sílu, štěstí třeba. Takže vždycky se vám to změní a můžete tam vždycky dávat kolik chcete za den, ale jenom jedna věc vám přidá manu. Takže doufám, že se probojuju až do toho z tého poschodí věže a že třeba budu mít pomocník level 300. Tak jo, tak to bude asi všechno pro tenhle tutoriálek. Doufám, že se vám líbil. Takové keci už nebudu říkat, jako doufám, že se vám líbil. To jsem všechno řekl. Na to budu říkat znovu. Ale zkuste zhlédnout epický víkend. Pokud jste ho neviděli, tak fakt zkuste. Já vám dám teďka, právě teďka odkaz. Někde to prostě teďka je. A když tak ho zhlédněte, protože fakt vám ho doporučuju. Je to docela superové video. I já jsem se pobavil, i mě to prostě rozesmálo. Tak jo, tak se mějte, čau.